Jak název napovídá, na Matematicko-fyzikální fakultě by se měla pěstovat matematika a fyzika. Dneska už to není úplně pravda, protože tady máme další disciplínu, kterou je informatika. A ta informatika svým způsobem sjednocuje ty poznatky, které získá fyzika nebo matematika. Ono by se mohlo zdát, že matematika a fyzika jsou disciplíny, které jsou relativně odtažité. Jedna je velice teoretická, abstraktní, kdežto druhá by měla být více praktická. Ale ve skutečnosti je tam značný překryv, protože když vezmeme teoretickou fyziku, tak najít rozdíl mezi teoretickou fyzikou a matematikou je velice obtížné. Stejně tak v teoretické informatice, ta je nesmírně blízká matematice, ale zase tam jsou praktické disciplíny typu softwaru nebo podobně. To je zajímavá otázka nebo zajímavý jev, že ho vysvětlit, jako co matematik jako dělá nebo co vlastně jakou činností se zabývá, je velice jako svým způsobem obtížný. Jeden z nejslavnějších nebo nejlepších matematiků dnešní doby jako je Tim Gowers z Cambridge. Ten napsal takovou malou knížečku, která se jmenuje Matematika. A motto té knihy zní, tato kniha vznikla jako pokus vysvětlit mé vlastní ženě, co celý den dělám. A to je opravdu pravda, že jo? To je jako prostě vysvětlit, jako co vlastně člověk dělá, jako co nic nedělá, přemýšlí, že jo? Prostě to je na tohle tahle jednoduchá odpověď. Vědec, který se zabývá základním výzkumem, zkoumá základní principy něčeho, co ještě nikdo nezkoumal. Není to prostě vývoj nějakého zařízení, ty aplikace ty jdou až mnohem později. Spousta věcí se vlastně nikdy třeba nezrealizuje. A vlastně je to totéž, co žene cestovatele do hlubin Afriky. To je stejný typ nadšení, jo, protože tady vás to žene do hlubin neprobádané i fyziky, kde prostě chcete vidět, jak to funguje a teďka vymyslíte nějaké hypotézy, pak zjistíte, že když odpovíte na jednu otázku, tak s ním přijde 10 dalších. A tohle vlastně člověka jako žene kupředu. Ale na druhou stranu je to důvod, proč základní výzkum nebo vůbec vědecký výzkum toho fundamentálního typu musí dělat člověk s nadšením. To se nedá dělat prostě jako, že přijdu, v 8 hodin si odsedím, dovolenou mám tolik dní, už se na ní těším. Jo, to prostě člověk musí jako do toho být opravdu blázen. Tomu, aby člověk vyrozhlouskl nějaký problém, tak v prvé řadě je důležité si správně položit otázku. Jsou problémy, které vypadají velice zajímavě, ale jsou neřešitelné v rámci daných možností. Jsou problémy, které vypadají velice zajímavě na začátku, a pak se ukáže, že je to banální. Takže položit si tu správnou otázku je 90% úspěchu a těch 10% to už je, nechci říct rutina, ale je to v podstatě nalinkovaná trajektorie, jak se pohybovat. Tady jsme na půdě katedry pravděpodobnosti a matematické statistiky, kde se pěstuje jak základní, tak aplikovaný výzkum. V aplikacích se zabýváme modelováním náhodných pokusů, to jsou takové pokusy, které za stejných výchozích podmínek dávají různé výsledky. Tak například, když si vyjdete v létě do lesa, může se stát, že si přinesete domů klíště. To je náhoda. Pan doktor Zeman z krajské hygienické stanice Středočeského kraje za námi tak dlouho chodil konzultovat možnosti konstrukce mapy rizika onemocnění klíšťovou encefalitidou, až vznikl unikátní matematický model. Do tohoto modelu vstupuje bodový vzorek nahlášených míst nákazy pacienty a dále řada doprovodných proměnných. Mapa populace, obyvatelstva, dále mapy listnatých, smíšených a jehličnatých lesů, nadmořská výška,
malé lesíky, pohyb obyvatelstva. Vytvořený model se ověřuje pomocí statistických testů. Citlivost modelu na změnu parametrů se ověřuje numericky. Výstupem je potom kýžená mapa rizika onemocnění, připravená pro publikaci k široké veřejnosti, ale kromě toho řada dalších výpočtů. Například určení vlivu jednotlivých doprovodných proměnných na sledované riziko. Současná doba předkládá matematice nebo vědcům pracujícím v oblasti matematiky důležité problémy. A ty problémy pochází z tradičních jako disciplín, jako že jo, z fyziky, ale zcela nově samozřejmě pocházejí z počítačů. Že jo. Ty počítače jsou úplně všude, že jo. Vaše kamera je plná počítačů, nikdo tomu pomalu nerozumí, že jo. Prostě, co se tam všechno děje. Že jo. Před 20 lety byste to snímali ten obraz úplně jinak, že jo? A například jeden z takových jevů, to se netýká jenom tradičně třeba jako problematiky automatů a jestli počítače můžou modelovat mozek a prostě to všechno pokračuje, to jsou všechno velice důležité věci, že jo? Ale řekněme, že jsou tradiční, ale naprosto nově se vyskytly jako prostě aktuální obrovský systémy, které prostě mají neuvěřitelnou velikost. Myslete třeba na web, jako, že jo? Vy jste si zkusili představit všechny místa, které jsou napojený na web a prostě nějak byste si vyznačili, které spolu můžou komunikovat, které spolu komunikují, tak vznikne nějaký obrovský systém, že jo, který mu nikdo nerozumí. To je systém, který není ani definovaný, že jo, není možno říct, jako kdo tam patří, kdo tam nepatří, že jo, se neustále mění, v každém momentě miliony bodů přibývají, miliony bodů umírají, že jo, nebo mizí, jako, že jo, prostě, jako ta věc vůbec není uchopitelná, je prostě něco jako vzduch okolo nás a tenhle ten systém se musí studovat. A přitom jsou to problémy, které jsou stejné jako prostě v nějakým 17. století, kdy lidé si kladli otázku, co je to prostor, že jo. To je všude okolo nás, krajet se to nedá, vidět to není, ale prostě okolo nás to je, že jo. Jako jakým způsobem jako to zkoumat, že jo, jakým způsobem ten prostor znázorňovat, že jo. A přední mužové jako 17. století řekli, jakým způsobem se k tomu přiblížit, že jo, řekli, že se budou představovat jako trojice čísel, jako založili celou moderní geometrii analytickou. Ukázali, jakým způsobem jako prostě ten zdánlivě neuchopitelný jako věc, jak jí prostě uchopit, jak se jí zmocnit. Jako, že. To je opravdová revoluce k poznání, kartesiánskému, jak on se tak říká, kartesiánská revoluce, kartesiánský obrat. Jako, že, ne? Často to dokonce souvisely tyhle ty věci jako se společenskými revolucemi. Byly jednak podmíněny a jednak prostě nějak jako ty revoluce přichází v nějakém takovém oživení jako, že, duševním. Tak matematika nebo teoretická informatika jsou abstraktní disciplíny, ale jak jste viděli, tak vlastně si nedovedeme představit, jak bychom současný chaos, který je všude kolem nás, v informacích dokázali rozstřídit, dát do něj řád. Na druhé straně tady máme zase lidi, kteří tuto hlubokou matematiku používají k ryze praktickým účelům. Mohlo by se zdát, že jsou v laboratoři, pracují rukama, ale ve skutečnosti zatím je hluboká matematika. A ten příklad třeba profesora Matulína, který se snaží vyvinout palivové články, které by posléze mohly sloužit k napájení vašich mobilů. Že jo? Vždycky potřebujete dobít mobil, ale kde je zdroj energie? A tady byste nepotřebovali. Je možné to dovést dokonce do toho, že budou součástí jednotlivých čipů. A zase na druhou stranu ve velkém měřítku mohou pohánět automobily. V podstatě každý ví, že problém dnešní je energie, že jo? Protože klasické zdroje energie jsou spojeny se spoustou problémů, ochranou životního prostředí, geografický problém, je dovoz nafty z nestabilní zemí a podobně. Takže vlastně je potřeba hledat a vlastně vědci po celém světě se snaží najít zdroje, které by nějakým způsobem ty klasické zdroje mohly nahradit. Jednou z cest, která se dá použít, tak jsou palivové články, kde vlastně dochází k přeměně energie z vodíku přímo na energii elektrickou, aniž by tam byl mezistupeň hoření nebo prostě výroby tepla, točení nějakou turbínou a tak.
Existují různé typy palivových článků a jedny z nich, takzvané články s polymerní membránou, jsou vhodné pro mobilní systémy, dají se udělat malé. Mobilní systémy mohou být auta, může to být i autobus, ale mohou to být i velice malé věci, může to být počítač, může to být telefon nebo ještě prostě něco menšího. Dokonce to může nějaké zařízení, které člověk v těle třeba má implantované, které pohání prostě nějaký pacemaker nebo něco takového. No a my se zabýváme právě řešením problematiky těchto z těch palivových článků pro mobilní systémy a problém, s kterým je to spojeno, je zase problém ceny a problém spotřeby materiálů, které jsou nedostupné, protože v palivových článcích tohoto typu je nejvíce používaným kovem platina. Jednou z možností, jak nahradit třeba platinu nebo i jiný klasický katalyzátor nějakým jiným, jsou nanotechnologie. Nanotechnologie, ta cesta vlastně k novému typu je založena na tom, že zmenšíme objem nebo velikost krystalků nebo krystalů, které se používají. Na povrchu jsou povrchové atomy, uvnitř jsou objemové. Jak začnu zmenšovat tu velikost, tak vlastně poměr objemových nebo povrchových ku objemovým se mi začne zvyšovat, až jich bude třeba víc na povrchu než uvnitř. Tyto povrchové atomy mají jiné vlastnosti než objemové, protože jim chybí sousedi, jsou přerušené chemické vazby, tudíž jsou reaktivnější z principu. A navíc, když se podíváme na ten model, tak třeba na té rovině jsou uspořádány jinak než na této rovině. To znamená, že i my nejen s velikostí, ale i s tvarem vlastně můžeme změnit vlastnosti té látky a vytvořit vlastně materiál nového typu. A my jsme se vydali cestou náhrady vlastně platiny, zase platinou, ale vlastně tu platinu my implantujeme do fantastického materiálu, který se nazývá oxid céru. A to, co je tam úžasné, je, že on dá tam, kde potřebujeme, nám poskytne kyslík, půjčí nám ho na nějakou reakci, ale my zase potom mu ho vrátíme. A katalyzátor, který my tady vyvíjíme a který máme i patentovaný, je vlastně založený na malé množství platiny, kterým je dopovaný oxid céru. A vlastně taková vize, kterou teďka máme a snažíme se ji vlastně dovést až do nějakého prototypu, je založena na tom, že bychom chtěli zminiaturizovat ty palivové články tak, abychom mohli integrovat vlastně na čipy, kde jsou už ty obvody polovodičové a vlastně napájet rovnou obvody na tom čipu. Samozřejmě otázka je, no a jak to bude fungovat v praxi? V praxi to bude fungovat tak, pokud to bude fungovat, že nebudu napájet to ze sítě, že bych nabíjel baterii, ale vlastně chemickou energii dodám v podobě buď vodíku rozpuštěného v nějakém nosiči, a nebo v podobě prostě nějaké chemikálie, no ale ty vize zase u toho napájení, ty jdou ještě dál, že dokonce cukry, že by se mohly štěpit. Jo, to prostě potom si můžete představit, že poletíte letadlem a jeden cukr do kafe a jeden do notebooku a budete mít energii. Jo. No ale tohle ještě přece jenom jako není na pořadu dne. Jo. Ale samozřejmě vědci musí mít ty vize, musí prostě vidět dopředu, musí aspoň mít nějaký směr, kterým by se chtěli vydat, aby netápali jenom tak prostě bezcílně, jako, jo, když náhodou se taky tam najít leda, jsou zajímavý. Jo. Často se mě lidé ptají na vztah jako matematiky a umění, že? A protože vědí, že se tím jako zabývám. Jako se přiznám, že mi to velice, tohle téma velice blízký. Jako. A jednak historicky, protože jsem se tím jako zabýval, jako když jsem byl malý kluk a ještě stále se tím zabývám. Ale jednak mě to zajímá jak teoreticky, dokonce mám studentku na filozofické fakultě, kterou jako bádám, jako vybudujeme nějakou matematickou estetiku, něco takového. Ale také jsem měl štěstí, že jsem se seznámil, nebo že znám jako velice dobrý umělce, zvláště dlouhá léta jako spolupracuju s panem profesorem Načeradským, který je jeden jako známý český umělec. Jako. A jsme dokonce jako spolu opravdu něco i vytvořili, měli jsme spolu výstavy a vydali jsme taky knížku, kterou jsme vydali spolu o našich jako společných pracech a o některých jako myšlenkách, které provází naši spolupráci. A
Já mně se tyhle věci jako vždycky líbily, jako míchat trochu vědu a umění, že třeba jako na, pro moji knížku, kterou kdykoliv vydáme nějakou knížku, tak se snažím jako tam zabudovat třeba jako nějaký obrázek jako pana Nečerackýho nebo svůj, že jo, tahle ta knížka vyšla ve 4 nákladech. Je to základní učebnice, která se používá jako v Čechách i v jiných zemích, bylo to přeložený do 5 jazyků a vždycky je tam jako můj obrázek jako s panem Nečerackým, že jo. Tohle ten obrázek se jmenuje Antická krajina. Naše stěžejní idea, naše stěžejní téma, které zkoumáme u nás, jsou struktury. Pod pojmem struktura si můžeme myslet širokou škálu věcí a my se zabýváme strukturami na úrovni atomů, molekul a jejich větších uspořádání, kterým říkáme kvantové objekty, kvantové tečky, nanokrystaly a podobně. Velká většina vlastností materiálu je dána uspořádáním jejich částí, atomů, molekul i části na vyšší úrovni. Vím například z literatury, dělali to naši kolegové v Německu, že struktura vláken ligninu na spodní straně větví je jinačí než na horní straně větví a to způsobuje, že tyto větve vydrží ohýbání a podobně. Jiní naši kolegové v Německu a v Izraeli například se zabývají uspořádáním atomů ve skořápkách, v mušlích, mořských živočichů. Ukazuje se, že zvláštní způsob uspořádání atomů v těchto skořápkách způsobuje, že tyto skořápky jsou velmi pevné, i když jsou velmi tenké. A z tohoto uspořádání si můžeme vzít příklad pro naše konstrukční materiály. A naše parketa ovšem není živá příroda, naše parketa je spíš příroda neživá, i když je to příroda samozřejmě, jako ty mušle i větve. My se zabýváme uspořádáním atomů v anorganických látkách, jako příklad tady máme uspořádání v atomů v krystalu křemíku. Křemík je základní materiál pro polovodičový průmysl. Náš věk není věk ani páry, ani železa, ale troufnu si tvrdit, že to je věk křemíkový. Takže na té nejnižší úrovni zkoumáme uspořádání těchto atomů. Ovšem, když jdeme o kousíček dál, tak uvidíme, že když z těch atomů vytvoříme objekt, nanoobjekt, tady tenhle ten objekt má velikost zhruba tisícinu lidského vlasu, tak vidíme, že ty jednotlivé elementární buňky, které jsem předtím ukazoval jako krychličky, se uspořádávají do krystalů. V tomto případě je to krystal toho takzvané kvantové tečky. No a tady na tomto obrázku je ukázáno, jak ty kvantové tečky vypadají doopravdy. Toto je obrázek z rastrovacího tunelovacího mikroskopu, který vytvořil můj kolega Armando Rastelli, který pracuje ve výzkumném středisku v Drážďanech. Vidíme, že ty kvantové tečky jsou ohraničeny krásnými hladkými facetami, které mají zvláštní krystalografické orientace. Pro názornost, velikost té tečky je zhruba několik tisícin průměru lidského vlasu. Když pokročíme ještě do další úrovně toho samouspořádání, tak vidíme, že nejen ty atomy v té kvantové tečky se uspořádávají, ale dochází k samouspořádávání těch teček jako celků. A naše parketa je zkoumání těch periodických struktur. My nevytváříme ty objekty, které tady ukazuju, protože tady jsme odkázáni na spolupráci s našimi kolegy a přáteli, zejména v zahraničí. Tady tyhle ty objekty například byly vytvořeny na univerzitě v Linci v Rakousku. Naše parketa je zkoumání těch objektů a vytváření vývoj metod, které umožňují zkoumat tyto objekty nedestruktivně. Kam by to mělo vést? To je dobrá otázka. To kdybychom věděli. Ale tušíme, nebo chtěli bychom, aby tyto objekty se použily v technologii. Například se podařilo právě našim kolegům na univerzitě v Linci na jedné kvantové tečce vytvořit tranzistor. Pokud se to všechno podaří, tak takové tranzistory budou schopni pracovat za velmi vysokých frekvencí, mnohem vyšších frekvencí než běžné tranzistory, které zatím jsou na trhu a bude možné použít, řekněme, v mobilních telefonech. Že to je to prostě to. Jednou z oblastí aplikací statistiky a pravděpodobnosti
Je také v medicíně oblast genetiky, což může být pro laiky překvapivé. V mém oddělení je profesor Lev Klebanov, který se zabývá úlohou stanovení zodpovědnosti určitých genů za určité nemoci. Zejména se mu podařilo vybudovat teorii na posouzení závislosti mezi složkami mnohorozměrných vektorů měřených v genových mikrořadách. Tento výzkum, který pomáhá ukázat, které geny jsou zodpovědné za jakou nemoc, prokazuje, jak může matematická statistika pomoci medicíně. Tak fakulta je v současné době nejvýkonnější vědeckou institucí v České republice. Kam se bude vyvíjet věda, ty její disciplíny, je těžké odhadnout. To by bylo opravdu věštění z křišťálové koule. Na druhé straně ale by bylo zajímavé zamyslet se nad tím, kam se má vyvíjet fakulta jako taková. A já si myslím, že tady nejdůležitější směr je internacionalizace těch našich oborů. Užší kontakty se zahraničím, více zahraničních studentů, více výjezdů našich pracovníků, našich studentů do zahraničí. Ale hlavně ti zahraniční studenti tady. Tím to změní celou atmosféru a tím to postaví ty naše disciplíny na skutečně světovou úroveň. My tam prakticky jsme, ale přece nám kousek ještě chybí.